Ahoj, děláte něco? Já jsem vyzkoušel Glue Bottle Applicator Kit, čili sadu pro nanášení lepidla, která obsahuje láhvičku na lepidlo plus několik nástavců, který to lepení usnadňují, nebo nanášení lepidla usnadňují. Je to od Rocklera a partnerem tady toho dílu je opět společnost Unimax. Láhvička má objem necelý čtvrt litr a součástí je i takováhle šroubovací nálevka, která dovoluje vlastně bezpečný a pohodlný plnění lepidlem. Pak jsou tam čtyři různý aplikátory, úplně klasický bodovej, potom takový plochej, který je šikovný třeba pro plnění lepidla do drážky pro lamelu. Další nástavec má integrovaný silikonový štěteček na roztírání lepidla a posledním nástavcem je takovýhle váleček na nanášení lepidla na větší plochy. Součástí balení je ještě takovýhle přípravek, který pasuje na ten základní aplikátor. A jak už asi tušíte, jeho účelem je vlastně vystředit stopu toho lepidla doprostřed hrany. Celá tahle sada určitě není pro profíky, kteří jedou ve velkým, ale spíš pro kutily anebo pro nějaký přesný aplikace pro lidi, kteří jsou takzvaně pintlich, puntičkáři a chtějí si nanášení lepidla prostě užít. A co je na té sadě, kromě toho, že je opravdu hezky udělaná, podle mě nejlepší, je to, že je kompatibilní tady s těma lahvičkama od lepidel Tightbond, který já osobně používám, takže mi ta sada dává obzvláštní smysl, protože vlastně všechny ty aplikátory můžete našroubovat přímo na tu lahvičku. To má samozřejmě výhodu v tom, že nemusíte to lepidlo pokaždý přelévat do téhle lahvičky. A za druhý, že tohle balení je přece jenom větší, takže pokud budete dělat nějaký velkoplošní aplikace, tak se určitě hodí ten váleček třeba našroubovat přímo na tohleto balení. Ta kompatibilita je i zpětná, takže vlastně ten originální aplikátor od Tightbondu můžete použít na nějakýkoliv jiný lepidlo, který si přelejete tady do té lahvičky. A nebo naopak, protože já si vlastně tohleto balení plním z galonu, tak využiju tu nálevku. To si myslím, že je fakt geniálně vymyšlený. Takže pokud taky používáte lepidla Tightbond, anebo jste prostě puntičkáři, a chcete si nanášení lepidla užít, tak sadu od Rocklera rozhodně doporučuju. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.